19. Nejrychlejší proud byl za 19 rovnic. Průběžně jsou na prvním místě bodování Jihočeský a Český ligy. 59 bodů.
startování. Košíček za pamět. Voda do mašiny je taky velice dobře. Takže teď je to na nás, takže... A kluci z prvého nám jdou na startovní čáru. Tak pojďte je pozbudit, diváci. Pojďte je pozbudit. Chci vidět ruce. Pojďte na to, ať to tady žije trošku. Košík, no, asi tak nějak nevychádí, no, ale pravda, že nám běží dopředu. Ať se dostaví na Stříkový čáře.
zdravotnice k nástřikový čáře. A budeme volat sanitu. Sanitka! Ty vole! Sanitka, rychlá! Hned volat! Thank you.
Trenéra a manažera, to je hodně. No, jako... To jim tam jít do našeho. A ten zádele, tak, finálního času, co nám tady holky předvedou, odečteme 2 vteřiny a uvidíme, na kolikátém místě skončí. Tak teda se stát poslední tým, co se nám tady předvede. Čas pro ženy ze Srubce.